Ahoj, děti! Strana nadepsaná v 3 je zakončena čtvrtým cvičením, což je cvičení, které zvládnete samostatně. Prosím, přečíst zadání, přerušit video, samostatně vypracovat a potom se vrátit. Svá řešení porovnáme a ještě procvičíme malá písmena pomocí interaktivního cvičení. Takže prosím, přerušte video a držím vám palce. Děkuji. Ještě zopakuj zadání, přečti a zakroužkuj malé V. Tady je velké a malé V, čili vy máte kroužkovat pouze malé V, ale nejdříve vše přečíst. Takže můžeme klidně společně. V, s, o, a, v, i, v, e, n, l, v. Takže za kroužku je tady v, tady, ještě tady a ještě tady. Pro jistotu zase kontrola správným řešením. Dám to takhle nad. Dobře, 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 dobře. Tak, tady jsme se nespletli. No a sliboval jsem ještě tohle cvičení. Poslouchejte. E. A zvedněte odpovídající barvu pastelky. E. U. Říkal to krátce. U. J. Barvu nevidím všude. J. P. P. I. Pozor.

S. U. U. A to by stačilo. Tak já si myslím, že jsme si důkladně procvičili malá písmena, která jsme do probrali, a vám to opravdu šlo.